Ahoj lidičky. Včera jsem namalovala další obrázek. A sice tenhle ten. Oproti těm předchozím dvěma, tohle jsem dělala 4,5 hodiny. A možná proto, že jsem vymýšlela další vzory, protože jsem nechtěla, aby se opakovaly. Nicméně jeden se opakuje, protože ten se mi líbí. A jsou to tyhle ty listy s těma žilkama. Tady mám taky podobný. Jsou jiný, ale to vykreslení je stejný. Takže tam vám po kouskách ukážu jenom, jak se ten obrázek rodil, jak vznikal. A zatím, co jsem se dívala, tak se snažím si ty vzory vymýšlet sama. Nic nekopíruju. A myslím, že jsou docela pěkný. Je to takový relax. I když je to docela náročný. I na oči. A to vymýšlení těch vzorů, tak možná i to mě trvalo trošku díl, protože chci mít každý obrázek originál. Takže tohle je tenhle ten. Já ho zkusím otočit. Teď je máme všechny spojím, abyste viděli najednou. Tak takovej triptych. Některý tady i koukám. A to jsem nějak nepoměřovala, že to jakoby tady i navazuje. Že tady ten vzor končí tady taky. Ale to jsem vlastně neměla v úmyslu, já jsem to nějak neporovnávala. Prostě sednu a tvořím. Jo, myslím, že jsou povedený. Jo, a tady to docela taky, jakoby i přecházelo. Ty linie, vypadá to dobře. Možná, kdyby se to spojilo v jedno, tak to je zajímavý obrázek. Tak jo, tak teď vám ukážu ještě předtím, jak postupně vznikal. Jak se ty motivy tam nabalovaly.